Takže ahoj, já jsem vás chtěla přivítat u mého dalšího videa a dneska tady bude vlog a bude se nazývat Co je v mé školní tašce. Já ukazovat nic nebudu a budu říkat. Takže v mojí tašce je lopata. Jenom tak po škole, kdyby jsem dostala špatnou známku, abych tu učitelku potom mohla praštit po hlavě, tak proto. Potom tady mám nůž, abych jí mohla potom vybodnout oči. No, ano, tohle já používám do školy. Chodím za školu s cigaretama a když tam přijde učitelka, ona mi chce dát nějakou poznámku, tak já jí normálně nabídnu holení. Tak, toto já nosím do školy a pravítko nenosím na geometrii, ale mám je jenom po učitelce házím. No, a když mě prostě nasere, tak po ní hodím botu z tělocviku, no a potom se mi vypíchlo oko. Ona normálně na mě zavolala sociální péči, protože si mě chtěla poslat někam do prdele. No a tak prostě, já nevím proč, ale prostě si tam beru aj zmetach takový malý do té kabelky, no abych ji mohla potom po prdeli pěkně švihnout. No tak děkuji za shlédnutí a můžete mi dát like nebo dislike, i za dislike, budu moc ráda. Děkuji, nashledanou.